Já bych chtěl, aby tato země zůstala navázaná na Evropu, na demokratickou Evropu. Já bych chtěl, aby v této zemi se obnovil nějaký étos třeba odvahy. Já se třeba do toho šel i z toho důvodu, jako tím jedním z těch cílů, když bych to měl rozkouskovat, tak bylo to, že vidím, že v této zemi je spoustu schopných, slušných, odvážných lidí a i politiků. Jo? Spoustu mladých teď starostů, jo, který jsou vidět, který přišli a třeba ve 23, ve 24, jo, někdo ve 35, jsou starostové, dostali tu důvěru, jo, něco odpracovali. A já si myslím, že by bylo fajn, kdyby tady byl prezident, který by tyhle lidi vlastně vyzdvihl, který by je morálně podpořil, který by byl jakýmsi jednotícím a spojovacím prvkem vlastně tohohle z toho proudu. Tak to je jeden z takových jako cílů, který mi připadnou, že jsou fajn a za tím, abych chtěl jít. Jo.